Já konkrétně se jmenuji Martin Turek, jsem jeden ze tří trenérů Spartan Race Training Group Kolín. Spartan Race Training Group Kolín je skupina, která se zaměřuje na lidi, kteří běhají překážkové závody, nejenom Spartana, ale i ostatní konkurenční závody. Mě zajímá, jak se s tomu vlastně dostal ty osobně? Jak tě to vůbec napadlo, že jsi řekl, no tak sokolovná? Já osobně jsem se k tomu dostal, jako je to vždycky úplnou náhodou, ale úplnou. Když jsme, je to asi 3,5 roku, sobotní večer, nemáš co dělat, co děláš, přijď na pivo, ta kamarád říká, jak to vždycky bývá. V neděli jedeme na závody, na nějaký Spartan Race, já vůbec nevěděl, co to znamená, tak říkám, v neděli jedete na závody, ano. A tady kamarád mi prostě píše, klasika, hele, zrovna zejta nemůžu, no, a teď už propadne startovní a nemá kdo jet. A já říkám, hele, tak já nevím, tak asi já můžu, jak pojedu s váma se tam podívat. No tak jsme přijeli na závody, já jsem byl úplně v euforii z toho, když jsem tam viděl ty lidi, a to bylo opravdu v začátkách, v plenkách, to byl druhý závod konaný na území České republiky. No a tak nějak jsem odstartoval a asi po kilometru jsem byl úplně vyřízený, nevěděl jsem, jak se jmenuji, od bláta těžký, prostě v kopečkách jsem chodil pomalu, jsem umíral, že jo, klasicky, ale byl to jeden z těch nejhezčích opravdu mých závodů, tím, že byl první, tím, že jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu, a tím, že mě to nastartovalo jako asi tady v té naší momentální skupině dalších, a dovolím si tvrdit, 70 lidí, prostě přijde první závod a najednou je to droga a najednou to prostě musíš dělat, jo. Nevím prostě, proč to tak je, ale u mě to tak prostě bylo úplně dokonalé. No a tím pádem jsme přijeli z těch závodů a najednou říkám, hele, tak to nemůže být konec, přece to teď nepustím, že jo. Mám za sebou sprint, co se děje dál a pojďme trénovat. No a pak se to nějak rozjíždělo a teď najednou po 3,5 rokách sedím tady jako jeden z těch pilířů a jedna z nejsilnějších vlastně skupin v České republice. No. Z těch tvých tréninkových skupin, jakou vlastně máte filozofii? O co vám jde? No, nám ve výsledku vlastně nejde vůbec o nic. My se bavíme sportem, my jsme rádi, když ty lidi nám přijdou na trénink, i když se třeba trošku škaredějí, nebo se nesmějou, nebo jsou nějaký zoufalí, a z toho tréninku jdou a smějou se. Když já jsem začal toho Spartan Race běhat, tak to bylo tady opravdu v plenkách. Dostal jsem se nějakým způsobem na závody v Litovli, kde jsem odběhl závod, a najednou jsem slyšel z dálky, měl jsem se převlíknout, osprchovat od bláta, unavený, vyřízený, a jdu k autu a slyším své jméno v mikrofonu, což samozřejmě znamenalo to, že nějaký Turek z Kolína se nominoval na mistrovství světa do Spojených států amerických. Já ve mně hrklo, říkal jsem si, asi se mi to zdá, říkám, to jsem asi neslyšel své jméno, Michal se zastavil, šli jsme spolu, říká, hele, to asi fakt bylo tvoje jméno. Tak jsem se vrátil k té stage, se zeptat, jestli teda opravdu se nespletli, jestli fakt se nějaký ten Turek umístil do 10. místa v tomhle závodě, a vyběh si teda, oni dávají takový krásný mince, ono to je velký, asi jako 50 koruna, je na tom vyražený Spartan, a to znamená, že máš tu možnost se poměřit s těma nejlepšíma na mistrovství světa. A oni mi řekli, ano, ty si doběh prostě 8. a tady máš minci a můžeš, to je tvoje nominace na mistrovství světa do Ameriky, do Lake Tahoe, a můžeš jet, no. Co ten závod samotný, protože určitě Spartan. No, ten závod samotný, to byla husí kůže na startu, stojíš na startu s těma nejlepšíma na světě, kolem tebe jsou Robocopové a Vandamové, a to jsou prostě stroje, chodící mašiny a pomalovaný a elektrizující atmosféra, kolem tebe je každý nahecovaný, včetně tebe. Já v tu chvíli jsem to tak nevnímal, teď s odstupem času úplně jasně, když zavřu oči, tak se vidím na tom startu mezi těma lidma, kteří byli. Všichni, nikdo z nikoho neznal, protože každý je z jiného státu. Všichni byli strašně přátelský, strašně kamarádský. Každý si na startu podal ruku, jo, každý si popřál hodně štěstí. A bylo úplně jedno, jestli jsi Čech, nebo jsi Němec, Francouz, Američan, Slovák, prostě kluci tam byli ze Slovenska, s těma jsme se tam spřátelili se všema. To je prostě ta atmosféra toho je úžasná. Ve chvíli samozřejmě, když hodí dýmovnici a řeknou start, tak všechno končí a šlape se tam, jo, ze začátku, to je hrozná mela, protože vystartuje najednou prostě 250 nejlepších závodníků na světě a pustí tě do startu, ale ještě jsem chtěl předtím říct, že tam stojíš, tohle dobrý, všechno, první překážka, než jdeš na starty, na mistrovství se to taková velká 2-metrová zeď, tam tě nechají přeskákat, kdo ji nepřeskočí, samozřejmě nemůže jít do závodu, ale to se na mistrovství se to samozřejmě nestane. Jo, a pak se najednou všechno stichne a začne hrát americká hymna. V tu chvíli prostě to bylo nádherný, to bylo prostě úplně úžasný a ta americká hymna mě úplně pohltila, že v tu chvíli jsem si normálně myslel, že jsem Američan, že v tu chvíli úplně to je moje písnička, že to je jako naše hymna. A bylo to úplně úžasný, samozřejmě dohrála boom, start a závod, hele, úplně nejtěžší zkouška
šák jsem si na dno úplně totálně, protože tam byl start asi ve 2500 metrech nad mořem. Já až zpětnou vazbou tím, jaký jsem amatér sportovec, jsem se dozvěděl, že všechno, co jsme udělali s Týnkou, bylo špatně. Protože my jsme na závod přiletěli 4 dny před závodem. Posun velký časový. Takže my jsme se vlastně začali s časovým posunem srovnávat, až když jsme odlítali domů. Druhá věc, my jsme bydleli asi v 1000 metrech, startovalo se ve 2500 a někdy ve 3,5 nebo kolem 4000 se otáčelo a běželo se zase zpátky do cíle. Takže obrovský převýšení, zřídkej vzduch, prostě úplně všechno, co jsme udělali špatně, ale udělali jsme to špatně nevědomě, udělali jsme to špatně z toho, že jsme byli a furt jsme amatéři. Já bych to ani dneska si nedokázal udělat líp. Nebo dneska už dokázal, protože přes sportovní lékařku vím, že kdyby nedej Bůh, se mi ještě tohle někdy podařilo, tak bych si nejdřív konzultoval, jak letět, kde se tam ubytovat a takovým způsobem, protože i takovýhle drobnosti jsem viděl tam konkrétně, že strašně rozhodujou. Já jsem nahoře, socal pět nohama, vůbec nevím, kdo ten člověk byl, jenom vím, že měl takhle francouzskou vlaječku, že měl francouzský tričko a že mě podpíral a něco mi říkal, ale vůbec nevím co, on taky neví, on věděl, že jsem Čech, protože já zase měl českou vlaječku, já jsem startoval s českou. Takže on, no, jestli ví teda, jak vypadá Česká republika, to možná že nevěděl, že jsem Čech, ale on mi to, a vím, že mě nahoře držel kolem ramen a ved mě, ale jak to bylo dlouho, nevím, mě se strašně motala hlava, myslel jsem si, že omdlím. Prostě nahoře to bylo, a to bylo chvíli, my jsme potom vršku šli, já nevím, 200 metrů a zase jsme hned padali dolů. Ale tam mě bylo hodně, hodně away, tam jsem, ani jsem si neuvědomil v tu chvíli, že bych tam mohl skončit, to vůbec ne. Jo? Samozřejmě mě odved, pomohl mi, jo? A zase se o tom bavíme. Myslím si, že málo který závod na světě by tohleto ti tvůj soupeř udělal. Že ti prostě veme kolem ramen, vidí, že seš prostě špatnej a přesto na úkor svýho času ti pomůže, nenechá tě tam a někam, nějakým způsobem mě někam dovedl a když jsem začal být dobrý, tak mě prostě plácnul přes záda a běžel dál. Protože věděl, že jsem schopný nějakým způsobem dál pokračovat v závodě. Jo? A to je ta myšlenka toho Spartana vůbec evidentně celosvětová. Milí studenti, já vůbec nevím, co bych vám měl zkázat, co bych vám měl říct. Já nejsem žádný učitel národu nebo nějaký člověk, který by chtěl někoho ponaučovat nebo vám něco vzkazovat, ale jsou nějaké věci na světě, které platí už stovky let a myslím si, že stovky let platit budou. A nedělejte druhým to, co se nelíbí vám a snažte se vždycky těm druhým lidem pomáhat. Ono je to sice ohraná písnička, a když se nad tím pak zamyslíte hloubš, tak to dává všechno hlavu a patu. Snažte se nějakým způsobem posouvat dál, ať už je to v nějakém osobním životě, ve sportovním životě, nebo je to vůbec v celém životě. Neusněte na vavřínech, nevěžte hlavu, jestli to vám to ve škole jde nebo nejde. Já jsem byl, možná, že jsem říkal, že jsem odmaturoval nějak slušně, ale nebyl jsem ve škole úplný premiant a vejšku jsem dodělal s odřenýma ušima, ale dneska když budete trošku šikovní a budete chtít, tak ono se říká, že strašně záleží na škole, na vysoký a že dneska kdo nemá titul, tak jako že by nebyl, ale já si to nemyslím. Já si myslím, že když budete šikovní a budete chtít, že to všichni můžete dotáhnout hodně daleko a třeba si na mě někdo, aspoň jeden člověk si na mě někdy vzpomene, že možná ten Turek měl pravdu, že ten život není jenom o penězích, ale že to je i o tom, jak k tomu životu budete přistupovat.